went a little like this. Ahoj, anebo dobrý den, vítám vás opět u našeho cyklisticko-turistického pořadu, který tentokrát zavítal na ráj všech turistů. Jsem na Máchově jezeře a dneska vám dokážu, že se tady dá ubytovat v hotelu, v kempu, dá se tady koupat, jezdit parníkem. Zkrátka dobře, spousta věcí se dá dělat na Mácháči, ale my dneska startujeme v luxusním hotelu Berg. To už je můj cyklotým. Ahoj, ahoj. Tým. A jedeme, startujeme v hotelu Berg, tady kousek. Nově zrekonstruovaný hotel leží jen pár metrů od pláže ve starých splavech. V nabídce má ubytování v jednolůžkových a dvoulůžkových pokojích, apartmánech junior suitách pro rodinnou rekreaci i s více dětmi a romantických apartmánech. Většina pokojů a apartmá má balkóny nebo terasy. Pastvou nejen pro oči, ale i chuťové buňky je zdejší gastronomie, zaměřená na italskou kuchyni. Restaurace má samozřejmě i letní terasy. Proč zrovna italská kuchyně, mimochodem teda vynikající? Italská, protože je pestrá, protože je zdravá a je rychlá. Jasně. Vím o vás, že tady máte obrovskou vinotéku. Je to pravda, vinotéka je naší pýchou. V naší vinotéce máme dneska téměř 13,5 tisíce lahví a mezi tím máme vynikající archív, který skýtá asi 200 lahví, které jsou od roku 1950 do roku 1983. Můžu se zeptat na nejcennější kousek? Nejcennější asi bude Mouton Rothschild ročník 1982. A za kolik se dá tady pořídit? To se můžete podívat do Veného lístku. Já jsem se tam díval, můžu to říct? Můžete. 390 tisíc tady ta láhev. To musí být, to musí být vínečko. Tak ale pochopitelně nejenom vinotéka, ale vaše největší chlouba, vaše největší pícha je Ringoland. Je to pravda, Ringoland je taková galerie živoucí legendy Františka Ringo Čecha, do které až se najíme, bych vás velice rád pozval. Tak dobře, my to sníme a půjdeme se podívat na Ringoland. Mimochodem ještě jednou musím takhle dát jedničku a palec nahoru za tu vynikající italskou kuchyni. Nejnavštěvovanější částí jsou wellness zóny na ploše 450 metrů čtverečních. Ty jsou rozděleny na části Family Spa Wellness, Wellness Therapy a Fitness. V privátní části Family Spa Wellness je vnitřní vyhřívaný bazén, jacuzzi, knajpovy lázně, solární louka, finská sauna Helsinki, biosauna Oslo, solný parní boxe Salzburg a bazénový bar. Část wellness terapie nabízí možnost výběru masáží, zábalů, privátní výřivku, koupele v regeneračních vanách, ale i přístrojové lymfomasáže a oxygenoterapii. Nejvyužívanější je hamam, peeling celého těla na předehřáté mramorové desce s hřejivým zábalem. Je všeobecně známo, že na Mácháči se špatně parkuje. To máte vyřešený u vás v hotelu Berg. U nás tenhle problém není, protože my máme vybudované parkoviště řádově pro 30 aut a pak velkou plochu před hotelem, kterou právě vidíte. Tak to je úplně bezvadný, jinak zázemí pro děti. Máme tady dětské koutky v hotelu, máme venkovní dětské hřiště. No tak to je paráda, taky ten bazén, který jsme viděli a tak dále, prostě to je velká spousta, ale my jsme cyklisti. Jaký je tady zázemí pro cyklisty? I velké parkoviště pro kola máme před hotelem a mimo půjčovny kol, tak máme ještě půjčovnu elektrických koloběžek a elektrických kol. Tak to je úplně bezvadný tady to. V hotelu najdete kongresovou halu a salonky určené na privátní akce. Nejen proto je oblíbenou destinací pro pořádání oslav, svateb a pořádání firemních akcí. Hotel Berg pravidelně nabízí relaxační a romantické pobyty formou zvýhodněných balíčků a zve k měsíčním sezónním gastronabídkám a pravidelným degustačním menu. Tak, já bych vám chtěl za celý náš Cyklopoint Hobby Team poděkovat, bylo to moc pěkný. Ať se daří a ještě jednou děkujeme. Já taky, já byl jsem moc rád, že jste k nám přijeli. Jasně, mějte se, my jedeme směr hlavní pláž. Mějte se, naschle. Naschle. Naschle, mějte se hezky. A děkujeme. Naschle, mějte se moc. Tak se mějte, bylo pěkně. Naschle.
Ať jedete na kole nebo se jen procházíte starými splavy, určitě zajděte na pláž Aquapark na břehu Máchova jezera. V nabídce je celá řada vodních atrakcí jak pro děti, tak pro dospělé. My ale nezastavujeme, čeká nás totiž plavba po jezeru. Velkým lákadlem jezera je lodní doprava, kterou zajišťuje společnost Regata Máchovo jezero. Mimochodem, věděli jste, že první parníček s názvem Grave vyjel na hladinu už v roce 1920? Tak já už sedím na kapitánském můstku největší výletní lodě tady na Máchově jezeře, jmenuje se Máj. Říkám to správně, je největší? Říkáte to správně, Máj je největší ze 4 lodí, které vlastníme a má kapacitu 250 osob. A ty další lodě máte jaký? Racek, ten je druhý největší a dále je Hinek a Jarmila, ale ty fungují jenom jako místní přeprava. To znamená jako takový MHDčko, řekl bych to. Ano, MHDčko, máme 7 zastávek kolem jezera a Hinek jezdí po té zastávkové cestě, kdežto má jezdí pouze jenom jako vyhlídková plavba, to je z dox do dox. Jasně. Jak je vůbec velký a jak je hluboký Máchovo jezero? Máchovo jezero má 289 hektarů a hloubka je v průměru 2,5 metru. Vaše společnost tady provozuje i tu největší, tu nejpopulárnější pláž. Můžeme se tam jít podívat? Určitě, rádi vás tam uvidíme. Tak děkujeme, ať vám to jezdí, ať se dobře plavíte, co nejdýle to vydrží, jo? Děkujeme. Tak díky. Hlavní pláž Doxy patří mezi nejoblíbenější na Máchově jezeře. Najdete tu vše od pestré škály stravování přes možnost využití mnoha hřišť až po skluzavky, tobogán i půjčovny lodiček i šlapadel. Hlavní pláž na Macháči je prostě super, parádní voda, superový koupání, spousta stánků, spousta jídla, spousta pití, šlapadla, vodní atrakce, skluzavky, prostě paráda, určitě doporučujeme navštívit, ale teď už míříme za kempařema do autokempu Kluček.
Milovníci kempů mají na Máchově jezeře z čeho vybírat. My vám dnes představíme autokemp Klůček, který nabízí jak možnost stanování, tak pohodlné ubytování ve dvou, tří nebo čtyřlůžkových chatách. Vítání jsou samozřejmě i karavanisté. Podle asociace kempů splňuje areál Klůček kategorii dvou hvězdiček, s tím, že jde o klidný kemp rodinného typu. Tak jsme dorazili na autokemp Klůček, známý kemp tady na Máchově jezeře, který je navíc zapojen do projektu Cyklisté vítání a Horní Lužicí na kolech. Tak to je úplně perfektní, protože mají tady úschovnu kol, půjčovnu kol, kolo vám tady opraví, když budete mít nějaký drobný defekt. Navíc si tady třeba můžete vyprat cyklověci, prostě paráda, úplná bomba. A jak jsem zjistil, tak pachatel se vrací na místo činu, že jo? Je to tak, už je to 18 let, tak 7 metrů, jak se změnilo. No a... Já možná ještě víc, ale jak jsem koukal, tak i chatku bych poznal. Jasně, a to je právě ono, chatky jsou tady k dispozici, místo pro stany, ubytuje se tady až 2,5 tisíce lidí, jsou tady třeba kuchyňky, jsou tady různý hospůdky, jsou tady prodejny, drogérie, třeba tamhle domácí potřeby a tak dále. Já si myslím, že autokem Klůček, pojďme zazpomínat, pojďme si to projít. To paráda, nádherný zážitky. Jo. Prostě tak zazpomínáme, jak jsme tady tenkrát pařili, že jo? To potom se radši nebudeme dávat. No, jasně, tak jdem se právě po kempu, pojďte. Přátelé, tohle je táborová klasika. Busty, stán, karimatka, bezvadný kemp. Chlapi, odkud jste přijeli? My jsme přijeli z města Kladna. Jezdíme sem už jakou dobu, já sem jezdím od malička, dá se říct, jo. To je nějakých, zhruba nějakých 10 let, 11 let, takže jako ta tradice tady je. Líbí se nám, no, tak když je čas, volno a nálada, tak sem přijedem, no. Jasný, a jak se vám tady líbí teda? No, tak jako dobrý, no, ten super, no, voda teplá. Tak já to přeložím. Dobrý, kemp super, voda teplá. Tak jo, tak... Dělají se busty, ale ještě nejsou hotový, no tak bohužel mám smůlu, no. No, přišli jsme teďko z vody, tak ještě chvilku počkat. Koupání bezvadný, ne? Jo, byla teplá voda. Jasný. Dobrý, tak až se vám udělají bustíky, tak mi tak zavolejte. Přijďte, já klidně koupím ještě k tomu pivo. Dobrý, perfektní, no tak to je klasika. Takhle se člověk tady s kamarádi, přátelé, to je absolutně normální, že prostě jezdí lidi z celých koutů České republiky. Je tady Ondrášek, že jo? No a potom prostě se tady v pohodě člověk seznámí, posedí se, prostě paráda, takže jdem se seznamovat dál. Díky chlapi a dobrou chuť. Mějte se, naschledanou. Naschledanou. Já jsem tady opět vyrušil další rodinu, která přijela do autokempu na Klůčku. Kde pak máte manželku? Manželka, ta nevím, zrovna šla asi někam se vykoupat. Jo, výborně, odkud jste přijeli tady na Klůček? Z Teplic jsme přijeli. Z Teplic, dvě děti, manželka a vy. Ano. Na jak dlouho? No, 10 dní přibližně. Jo, tak to je celá dovolená. Mm-hmm. A spokojenost tady? Tady jo. Výborný. Mm. Co koupání? Koupání překvapilo, je teplý, teplá voda. Docela i není senicema prolezla. A výlety, jaký absolvovali jste? Ještě ne. Ještě ne. Jsme tady krátce zatím. A chystáte se kam, to mě zajímalo. Chystáme se na nějaký hrad. Týká se to hlavně dětí, všechno, takže pojedeme. Já vám poradím. Houska a bezděs, výborný. Jo, houska, bezděs, zapamatujte si to. A když jsem vám takhle pěkně poradil, tak máte to, co budete dělat tady na tom. Co to bude dneska? Kuřecí křídla. Je, tak to bych dlouho čekal. Tak já musím jít za svým týmem to tady zhodnotit všechno. Jinak přeju samozřejmě hezkou dovolenou. Užijte si to hlavně, ať neprší a ať hlavně děti se mají hezky. Víte, Liško? Ahoj. Ahoj. Tak jo, mějte se hezky, nashle. Díky, nashledanou. Tolik tady Máchovo jezero, jak se ti líbilo, Ondrášku? A ještě, okay. Tak maminka, jak bys zhodnotila Máchovo jezero? No, luxusní jezero, to je klasika, to každý zná, krásná koupačka, ale hned kousíček vedle hotel Berg, perfektní wellness, masáže, koupačka, studený knajpový kameny, teplý knajpový kameny, perfektní. Výborně, výborně. Perfektní. Jinak kemp Klůček je dobrý, ne? Výborný, takový retro, ale zážitků plno. Jasně, kolik jsme to najeli, Peťo?
No dneska to ani nebudeme říkat, ještě si radši něco najedeme, ale zážitku bylo plno, byl to fakt krásný výlet. Jasně, dobrý, tak jo, takže dáme si ještě nějaký tady trip po Máchači a vy sem pochopitelně přijeďte, Máchovi zhora každý zná, ty možnosti jste viděli a bližší informace tady na těch webových stránkách. Zamáváme. Ahoj.